Začíná utkání Švýcarsko-Česko, Plis a červenka na boli. Klepiš, prosíval, tlačil Zek, ho už brání Plis. Klepiš se mu nedokáže vystřídat ani Řegořek a Vokoun v první zákon pozorované v obrovské šanci a výborně Vokoun. Brunner a výborně znovu Vokoun. Jágr hodně důrazný. Riteman, Bezina a Vokoun a ještě dorážka, je to gól. Martin Plis, čase 4:13, otevírá skóre. Výborný útok Švýcarů, takový nenápadný přechod středního pásma, najednou z toho byla sice rovnovážná situace, ale situace, ve které naši bezce opustili modrou šáru, zoubli. Švýcaři si tam mohli nechat jednoduchý tandem, ale tohle to je vyšlo na střelení a Plis se tam zjevil úplně sám. Špatně jsme to měli pokryté. Nakonec v podstatě 4:3. Martin Plis byl ten hráč, který byl navíc úplně sám před Vokounem zaváděl. Švýcaři mají v historii celkem 8 hráčů, kteří překročili hranici 200 mezistátních zápasů. Pozor na to, 2:1, dokonce 3:1. Moné, ještě dorážka, výborně Vokoun. Neuvěřitelně se teď roztáhl na čáře a zachránil. Vokoun posílá na Kašpara. Byl podražený. Je z toho šance Švýcarů. Výborně, Vokoun vybruslil Brynera. Teď Rolinek, Kašpar, jeho střela a Gerber má po výstroji. Prací Klepišovi. Klepiš už je před Gerberem, obrovská šance a Gerber vyráží backendovou střelu. Vystihl jeho akci Riteman a znovu první švýcarský útok a teď obrovská šance Bezina. Terunc, naštěstí ta kombinace skončila. Řegořek, atakovaný Brynnerem, Ambil za naší bránou. Znovu je tam Moné v obrovské šanci a vedle. Ještě dorážka a teď už Rolinek vyhazuje. Švýcaři mají v první třetině jednoznačně navrch. Počtu šancí a také pohybem. Podívejte se na ten úraz Ambila. A další obrovská možnost. Je to gól. Ambil zvyšuje na 2:0. Novotný volil komplikované založení útoku, zkusil si udělat kličku, dostal ránu. Okamžitě byla naše obrana rozhozená a co tu předvedli ty Švýcaři za Ťukes. Tohle to je Sovětský svaz v 70. letech. To byla krásná akce, Vokoun neměl absolutně šanci. Tady je ta klička a dobrý obranný zákrok Ambila, který nakonec dal gól. Andreas Ambil hraje americkou hokejovou ligu v Hartfordu. V tlačenici se vyzná, jak ukázal, a teď byl i na konci gólové akce Švýcarů čas 14:07. Prohráváme se Švýcary 0:2. Červenka. Červenkova střela, Jágr ještě v šanci a přestřelil. Gerber mu s hokejkou zvedl v jasné pozici puk. Tak tohle byla neuvěřitelná scéna ve švýcarském brankovišti. Gerber měl pokrytou snad jenom tenoučkou linku brány, ale dokázal ten puk zvednout v téměř beznadějné pozici. Já si spíš myslím, že Jaromír Jágr to přestřelil sám, že jsem ho postavil na hranu. No, rukavicí Gerber. Asi zasa. Jágr znovu vede produktivitu národního mužstva na mistrovství světa. Moráček před tankou Plivolí Marek, ještě dorážka, gól! Tak je to tady, Jane! Konečně Jan Marek protrhl střeleckou smůlu. A ve 14. utkání této reprezentační sezóny dává svůj druhý gól. Čas 24:07. Dobrá práce Jakuba Voráčka, povazování, prosadil se tam k puku, dobře napadal tentokrát on a Jan Marek zůstal sám před brankou, před Gerberem. Tu první střelu ještě vyprášel Gerberovi betony, ale Voráčku zametl v tyči. Tak. No a doufejme, že se Jan opravdu psychicky zvedne, protože hokejisté říkají, hokej spočívá ze 70% na psychické pohodě, ale u tohle hráče bych to zvedl to číslo někam na 95.
u něj je to opravdu hrozně důležité, aby se cítil dobře. Ale Vogler už je zpátky v útočném pásmu. Grzegorek ho nezastavil. Vogler pokračuje v akci. Už je před Vokounem, výborně. Teď měl Vokouny štěstí. Zegr teď lehce obehrál Rolinka, pálí a Vokoun má kotouč pod betony. Dokonce dostane do šance Klepiše, tomu najíždí Rolinek. Obrovská šance, tyčka! Ještě doláčka, opět na švýcarské bráně po další tyčce. Tací zpátky na švýcarskou obranu a teď pozor, Ambila Monet proti jedinému obránci a je to gól. Andras Ambil dává svou druhou branku v dnešním utkání a zvyšuje na 3-1. Tak tahle situace je pro Švýcary mnohem typičtější. Po takové podivné postrkované ve středním pásmu najednou se dostanou ke kotouči, vyrazí do rychlého protiútoku a umí zakončit to přečíslení 2-1 udělal. Byl parádně, podívejte se, on naznačoval přihrávku, najednou prudká střela mezi Vokounovýma betonama. Vokouny nestačil k sobě. Čase 31-47 vedou Švýcaři zase o 2 góly. Střelcem zápasu Andreas Ambil. Dobře odehrané oslabení. No a doufejme, že se k tomu přidají i přesilovky, protože se mi nezdá, že by Švýcaři hráli nějak extrémně čistě. Gól! Blaťák! Miroslav Blaťák překvapil všechny a snižuje na 3-2. Nevím, jestli ještě někdo nezasáhl do té střely, ale čase 34-41. Gerber po druhé překonán. Asi byl hodně překvapený, jak tam ten puk prolétl. Tak se pojďme podívat, jestli tam byla nějaká teč, nebo jestli měl jenom zakrytý výhled. Spíš to vypadá, že jeden ze Švýcarů ten puk trošku nadzvihl. Řekl bych, že ano. Ale v každém případě je dobře, že skončil ve švýcarské brance. No a střela zapadla tak, že s touhle brankou dnes nebude mít uklízečka žádné starosti, tam je vymeteno. Martin Bliss tečoval. Blaťák může vypálit, další střela, Klepiš tečoval těsně před Gerberem. A může zaútočit společně s Markem. Stále Lukáš Kašpar, jeho backhand a Gerber má puk v náručí. V dané chvíli je to maximum, co se dalo pořídit s touhle akcí. Včas zakázané uvolnění, to ale nebude. Švýcaři váhali, mohli hrát. Hráči teď bez helmy, musí na střídačku. Jágr ale trefil přesně Zegra a ten míří do prázdné brány, netrefil. To by mělo být zakázané uvolnění. Je už odpískané, ano. Zegr se teď ukvapil. Nevím, asi si spíš věřil, že tu prázdnou branku trefí. Novotný Indres na Bulit, 3 výhry ze 7. Novotný to samozřejmě zkusil, ale Švýcaři ten zápas skutečně uválčili. Mají 9 bodů a jistý postup do čtvrtfinále. Navíc velmi pravděpodobně z jednoho z předních míst. Český tým dnes na Švýcary nestačil, propásil především první třetinu, kde soupeř aktivitou, důrazem a pohybem zaskočil národní mužstvo, získalo rozhodující náskok a ten poté proti sílícímu tlaku Růžičkova týmu udržel. Tak, zápas jsme si prohráli v první třetině, kdy byli Švýcaři jednoznačně aktivnější, přehrávali nás, přebruslovali. Tam se to lámalo, tam jsme ztratili tu výhru.